Přátelé, krásný večer ve spolek a vítejte u dalšího zápasu playoffs naší Hitpoint druhé ligy Challengers. Dneska budeme bojovat o postup do finále, který se hraje už zítra, takhle v druhé lize to má velký spád. A utkají se Mavericks s týmem Delta Syndicate. Mavericks, rovnou se můžeme mrknout tady na bracket, jak to vlastně celý vypadalo, protože Mavericks tišli ze zhora, ale svůj zápas proti Estube nezvládli, zatímco Delta Syndicate tišli tím spotkem a předvedli dost pěkný výkon v jejich bylo. Jo, 100% Mavericks měli hlavně z začátku základního splitu velký náskok. Hodně si tam nahnali ten začátek, zatímco spousta týmů tápala ve tmě. Oni vypadali, že na svoje individuality to můžou protáhnout hodně daleko potom, ale jakmile jsme se naklonili do té druhé půlky, tak dobrý už to nebylo a myslím si, že ten mírný pád Mavericks pokračoval i klidně do těch playoffs, kdy Tomík sám úplně neviděl tu jejich hru jako nejlepší a Estuba i přesto, že tu jednu hru prohrála, tak potvrdila svoji roli favorita, čeká ve finále. A Delta Syndicate, ta se zase utkala s týmem Hearts, kterým jakoby trošku taky došel dech. A myslím si, že podle očekávání tedy tenhle souboj v semifinále losers bracketu budeme mít právě mezi těmihle dvěmi celky z importy. Jo, je to tak, ne, jako to 13.3., jak můžete vidět, byl jsem hodně naštvaný na toho grána Mavericks. Ale zase nutno podotknout, že Mavericks mě hrozně zajímavý připliv v půlce té série, kde ty první dvě hry, hlavně ta druhá, teda nevypadaly vůbec, jako kdyby Mavericks hráli jako tým, a pak se určitě k tomu sedli. A třetí a čtvrtá hra už vypadala dost fajn, tady jsme mohli jít klidně do páté mapy proti Estubě, takže ono, i když ta moje frustrace byla dost velká z toho, jak vlastně Mavericks upadali, tak byli schopni to pak dát nějak do pořádku, takže já doufám, že uvidíme tu lepší stránku, že jo, tu druhou stranu mince pro Mavericks, než tu první, když takhle máme v potaz tu sérii. A náš highlightnutý matchup mezi Marksmanama, ne úplně ti nejdůležitější hráči pro týmy, ale pořád takový ti trochu tiší performeři, že jo, protože i když se kolem nich často netočí úplně ta hra, tak jsou to Marksmani, kteří se prostě hrají to svoje a s těma v rámci těch statů, tak si myslím, že jsou velice takhle jako solidní součástí těch celků a hráči, na který se vlastně vždycky můžeš spolehnout. Jo, takhle když vidíme těchto pět statů, tak nám z toho nic nevyjde. Prostě oba hráči jsou velmi slušní a velmi, velmi nás překvapili, minimálně Eto, ale ty matchupy, které jsou možná důležitější, bude například to plane. Může být například jungle už jenom kvůli Derfiddlerovi, který možná má ten úplně největší zápas sám se sebou. Tam si myslím, že to opravdu bude extra zajímavý. A tady je ta sestava Mavericks, kdy kolikrát to bylo, že Ety nějak musel zazářit. A ze začátku to právě bylo s Derfiddlerem, který měl několik hodně dobrých her, že Zinzel, Hekarim, to byl ten jeho čempul. Ta druhá půlka stejně jako mohla na něm stát ta první, tak ta druhá na něm hodně padala a myslím si, že hodně se musí zlepšit směrem do téhle série. Tady je sestava Delta Syndicate, která minule přišla docela se solidním plánem do té série, neměla úplně takhle problém dohromady, byl jsem za ně spokojený a myslím si, že i trošku roztáhli tu svoji schopnost toho, co hrají. Jo, je to tak, máme tady několik klíčových šampionů, kteří fungovali jak pro Delta Syndicate, naopak Mavericks ti tam vaří třeba z blind pick Ilaoi na top line, což v rámci toho topu já se samozřejmě mega těším, jako top laner je ten souboj Mikeše, ale ty nějaká bude za mě skvělej. Mikeš i na rozhovoru, co jsme ho tady měli, tak jasně dával najevo, že Maverick, co si tam blindpikují ty Ilaoi, že to jim neprojde, že to prostě uhrajou a pokud budou Maverick zkoušet takovýhle věci, tak to prostě proti Delta Syndicate nebude fungovat, no tak se rovnou do toho pustíme. DS se spaví Zeka, což je support ban, hlavně proti Alarikovi. Oriány o Talentless jako to velký komfortu ani Smoldra nenechají projít. Od Mavericks, ale jsou to právě jedny z těch piků, který dost dobře fungovaly pro DS, Ivern, Nautilus, Volibear. Zbývá tam Senna. Není k ní ten nauťák, ale pořád něco, po čem by teďka klidně DS mohl sáhnout. Zbývá tam spousta věcí. Zbývá tam Senna, je tam Ashka, je tam Irelia, je tam třeba Nar, to jsou takhle ti šampioni, který se mi hodně vrací do mysli, když si přemítám v hlavě o Delta Syndicate. Zajímavý je ta dvojce banu, Volibear i Ivern, který jdou proti Sojovi, ale oba dva rozhodně jsou v tom čempu a vždycky záleží na tom, co DS mají v plánu. První pick na rel, to se nám i teďka, to bylo vlastně včera, ukázalo jako dobrá volba, že jo? Kolikrát, velmi prioritní pick, je to flex, Mavericks ti budou odpovídat Varusem. Další varianta, no, může směřovat i na tu Ašku, kdyby si chtěl takhle silnou botlinku. Je to takeaway,
Potom je samozřejmě otázka, co by volil Lowfire, jestli by chtěl tu Senu, nebo jestli by byl tímhle přinucený jít pro něco trošku jinýho. No je to tak a najednou Mavericks s botlinkou, která že jo, není úplně typická pro ten jejich playstyle, protože často Etos Alarakem, tak i když Alarak má rád typiky, se kterými se může hodně projevit, tak pořád často to bylo o Etyňákovi a o tom, co uděláš na top lane. Ale najednou Mavericks se budou snažit hrát do toho botu, aktivovat tu Ašku co nejvíce, to botlinka, kterou když dobře zahraješ, využiješ ty její síly, tak to vypadá, jako by tvůj oponent nemohl dělat skoro vůbec nic. Ale pak uděláš nějakou jednu chybku, špatný krok a potrestaný to rozhodně být může. Delta se nekece drží té Seny, to takhle není žádný velký překvapení. Ale Kotva se bude muset rozhodnout, jestli třeba on bude hrát tu Rell s tou Senou na botlane, anebo jestli nám Rell nakonec skončí v jungli. Vi jako pro tu vyklikávací ultimátku proti ještě Avarusovi by se tady rozhodně hodila. No možná, či ten Zinjalek byl fanda Vi v tuhle chvíli. Vidíme, jak to nakonec vidí Sojo, protože i když jenom Ivan je pryč, Volibear, tak se dá Zen radši pro něj. My určitě částečně řešíme i ty takeaway, že jo? Tohle by mohlo být právě dva v jednom pro Sojo, že aj vezmeš Derfiddlerovi jeho pick. Stejně jako na druhé straně je ta Aška, ale my jsme měli takeaway na Ašku minulé sérii, kdy Hearts posílali Ašku na Marksmana. Nevypadalo to úplně dobře a já jsem to kritizoval, že si myslím, že pokud ty nejsi schopný využít ten pick, tak ten takeaway není funkční. A nejsem si úplně jistý, jestli Alarak je ten typ šampiona, ne šampiona, ale hráče, co může hrát šampiona, jako je Aška, protože většinou Alarak šel prostě šampiona, co naskočí dopředu, a je to Zák, a je to Pyke. A tohle je možná mírně mimo jeho komfort. Jo, taky bych úplně takhle z jedničky nesvěřil Alarakovi Ašku, ale bude na něm předvíc, že jo, je to připravený, počítal s tím, že Ašku necháme projít a pokud DS na first picknou, taky získáme takhle k tomu Barusovi jako tu samou 2-2, takže je to něco, co určitě by mělo být natrénovaný, ale Rick by to měl využít co nejlíp. Eloy tady radši do banu, pořád má Rexu na red side, měli by ten last pick, takže takhle by tím mohli zamíchat a mohlo by to komplikovat Makeshovi ty jeho případný blind picky, protože tady už jasně počítáme s tím, že Mavericks by měli last pickovat top lane, že by něco chtěli ukrást Mikešova jako nějaký Ognar pro Etyňáka, ale myslím si, že tady vzhledem k tomu, že máme dva dost kvalitní top lanery, tak pořád ta hodnota jako toho counterpicku bude ještě o to vyšší, než že bys kradl nějakýho šampiona od svýho oponenta. Záleží za mě i na tom, co máš připravenýho na Nara, protože že jo, Etyňák přichází o tu Illaoi, může přijít o něco dalšího a ten Nar tady může být hodně lákavý. My víme, že Mikeš je ochotný a schopný hrát i Kassanteho. A v tomhle ohledu Delta Syndicate se mnou souhlasí. Nechtěli tady nechat možná Etyňákovi vzít toho Nara na Red 4 a radši ho poslali do banu. A Mavericks teďka budou teda muset se rozhodnout, jestli pro mě junglera bude to flex pick teoreticky. Může být. Může být. Wukong, který že jo, dostával nějaký lepší buffy, tak občas se nám promítne do těch draftů, že jo, Foto nám s tím řádil třeba v LEC, no. To si můžeme vzpomínat. Nebezpečný teamfighter, ale celkově ta early game je vždycky pomalejší pro Wukonga. Jo. A uvidíme, jak teda DS se kolem toho zařídí, jestli Mikeš se bude hlídat, co piknout. Karma loknutá, to měla být do midu, tomu Xenovi takhle jako hodně silný midlane, to se mě dost líbí. Karma je tady super, zatím DS mají dost utility, takže tady může jít do topu po něčem víc damage heavy. Dáváš i teda Varda Saint Jedha, stejně jako Maverick se s tím hráli. Možná nějaký Rensek pro Mikeše, když hledáme takhle jako ty solidní kerička, neměla tím úplně nejlepší hru. Můžeš? To je opět série. Jo. A nebo Greggy, ten zní tak fajn. Variant tam bylo hodně, že jo, a mě právě teď jako zajímá, jak moc Delta Syndicate operují s tím Wukongem a kam ho posílají, protože já si v tuhle chvíli úplně nejsem stoprocentně jistý. Samozřejmě předpokládali bychom, že Etyňák dostane ten counterpick, ale Wukong se nám na topu začal objevovat poměrně často. Co tedy bude tou poslední volbou? Cho'Gath. Bude to Cho'Gath? To je šampion, o kterém jsem vlastně úplně doplnil, že existuje. Že kdo hraje Cho'Gatha, že jo? Já ne. Etyňák, ale očividně ano. Jaký je to matchup, to by to krákase. Jo, to jsem zrovna teďka hrál. Jo. 10krát, každý den. Každý den víceméně teďka praktizuješ tenhle matchup. Já jsem totiž Gragas Cho'Gath two-trick. Jo. No zní to jako matchup úplně o ničem teda. Jo, je to samozřejmě, aspoň matchuješ ten sustain, že jo? Takže Cho'Gath vlastně v pohodě si bude farmit a předpokládám, že Gragas ho nemůže příliš nějak vytrestat. Zase
Pořád Cho'Gath je dozranitelný na gengy a na to si pořád nějak musí dávat pozor v early game. A celkově, jaký to bude Cho'Gath, jestli jako nějaký full AP, nějaký mix, že jo? Jak vlastně vypadají Cho'Gath buildy momentálně, protože za mě jako full tank Cho'Gath a nechceš úplně stavit, to si myslím, že trochu postrádá hodnotu. Na druhou stranu pro, nebo Delta Syndicate mají dosahlou damage kompozici, takže možná kdyby se prostě natankoval co nejvíc, tak pořádný DPS je tam vlastně jenom ta Senna. Já si taky myslím, že možná... Takže to je možná nějaký full tank Cho'Gath angle tady, jo. Pro Athenia teoreticky. Ani ta Senna jako nemusí být úplně zázračná, že jo? Právě. Na to, aby si zdrtil toho Cho'Gatha. A co se týče těch kompozic, tak se mě možná ta kompozice Delta Syndicate líbí o něco... Ne, pardon, týmu Mavericks líbí o něco víc, protože mají teamfight combo, mají možnost odchytávat, mají možnost punishovat tu botlinku. Mají teďka s Cho'Gathem docela flexi možnosti na tom topu, že jo, hlavně v tom buď to AP tankovi nebo full tankovi, to se mi docela líbí a jo, ten damage je hodně omezený u DS, kdy ty, jako máš to hypercarryčko v Senně, ale pořád je to docela specifický pick a ano, Bisser může být silný, ale i on může mít problémy, že jo, v té midgame proti Etiniákovi, který může itemizovat do nějakého toho AP, který mu pomůže proti Gragasovi, zároveň potom proti Karmě. Je to hodně zajímavý. Je to určitě něco, co jsem úplně nečekal, protože mně se třeba nelíbil tolik ten Wukong proti Rell a proti Xinzhaovi a proti Karmě, která tam potom potenciálně mohla být. A říkal jsem si, OK, to může být docela těžký pro Wukonga hrát tu hru, ale nakonec se tady objevily i další věci a Maverick 100% v tom draftu si nadraftoval i víc možností. Jo, já jsem hlavně asi jsem nečekal, že pro Mike Cash a Athenia, že těhle dva borci první hru budou hrát Gragas Cho'Gath matchup vzhledem k tomu, co zatím předváděli. To je zatím dost mimo jejich tendence a ty priority a celkově právě ten Gragas úplně neurvaho, protože já jsem myslel, že to bude nějaký pořádný keríčko pro Mike Cash, že to bude něco, co dokáže efektivně fungovat s tou Karmou a s tou utilitou, že jo, co už nabízí Karma, Rell a i vlastně ta Senna do určité míry. Ale to Gragas, že jo, což je jenom další setup, což je champ, který nějaký to poškození bude mít, že jo, nejspíš to bude ten Seraph. Road of Ages build, kdy můžeš se samozřejmě dostat na tu backline, Wukong to má nepříjemný proti tomu Gragasovi v těch fightech, ale pořád je to kompozice, která nemá tak obrovský DPS. A jdeme tady na to. První mapa mezi DS a Mavericks o zítřejší finále. Hitpoint Challengers, kde už vyčkává Estuba. Draft je dost zajímavý. Takhle ono do startu série. Taky se mně líbí, že Mavericks vrátili k té Niko pro Talentless, protože když je Oriana byla pryč, tak na tomhle často, nebo k tomhle piku se často uchyloval Talentless a fungovalo to poměrně v pohodě. Mm-hmm. Tam nějaký ty early wardy. A žádná další větší agrese samozřejmě. Bude to i záležet na tom, jak jednotliví hráči budou hrát své matchupy. Jmenovitě bych se hodně zajímal o ten botlane, jak bude vypadat hlavně Alaric na té Ašce, protože potenciálně teda máš linku, která dokáže trestat, která dokáže využít té Senny a hlavně Rell. Ale samozřejmě i na topu Etiniák. Tam spíš budeme sledovat jeho inventář a co mu tam přistává, jak se takovej Cho'Gath teďka staví. Ještě poprosíme takový malý call do produkce o zvuky ze Summoners Riftu a ze hry. Už jsem dal signál. Jsem si dal signál, tak to je dobré. To zvyřešil takhle za mě, takže zvuky za chviličku dostaneme. Alaric se tému už se snaží využívat ten range. Jo, moc tady Real společně se nemůžu dělat tom levelu 1. Alaric má Hail of Blades, ale zatím spacing docela solidní. Od Lowfire a Alaric tam prohrval víc. Větší množství těch autoataků, hlavně pro DS tady nestratit XP z těch prvních míli minionů, což zatím zvládají dobře. Jo, dokud Alaric neprotočí nějak brutálně ten Hail of Blades, tak ten trade nemusí být až tak tragický, ale ten zoning je hodně nepříjemný a ty minioni nepůjdou do kapsiček. Kotvy a hlavně Lowfire. To plain matchup, nějaký ten malej trading, je ty nějak v začátku takhle silnější, Mikeš pod půlkou životu, ale samozřejmě šťastná hodinka by se je měla o tenhle problém postarat. Zatímco oba jungleři zůstávají, nebo spíš začínají na své spodní straně mapy. Můžou páfovat do topu, potenciálně teda samozřejmě nějaká potyčka okolo prvního kraba, kdyby náhodou jsme tam měli
hromadu zájemců a zvuky ve hře jsou zpátky. A konečně se teda můžeme užít naplno. Jo, znovu je tady ten zajímavý start, který občas džungleři volí. Začnou na raptorech, jdou do toho svého druhého jungle kvadrantu, jako udělal Der Fiddler, a pak se vrátí do této psy, aby možná pokud čte, že jsou zavardění ti raptoři, aby třeba zmátl své oponenty, anebo aby skryl svoje kempy a tady zvěděl, že budeš mít pušující botline, takže tam se asi nějaký invade úplně jako na temo. Máme herní pauzu, takže nejspíš nějaký zase ping problémy jedno z týmu. A to věřím, že se zase svěžně vyřeší a budeme moc o to jít zpátky. No, na to jsme mohli vidět, že dost těžký pro Graga se začátku nějak přepušovat Cho'Gatha, protože to je očko, který jenom zapne na miniony. A vlastně, dokud Cho'Gath může farmit, tak má asi nejlepší sustain ze všech top lanerů, co jsou snad v League of Legends, protože to množství, hlavně životů, co dostáváš z každého toho miniona, je fakt jako obrovský. A i to Irelka? Irelka, pořád si myslím, že bude mít trochu menší sustain. Jako možná po Vampiric Scepter. Jasný, tam jako probrázdí celou tu vlnu a najednou má plný životy, si říkáš, že ji napokuješ a pakrát zmačne kvěčko. No. Ale ty první level Cho'Gath je krásu stejnou, takže ty nějak dokud bude tlačit tu vlnu a bude se líhat gengy, což je samozřejmě velká slabina Cho'Gatha, tak bude v úplným komfortu. A to dobrý, to je vyřešený. Jsme takhle zpátky. Ofara už ztratil nemalý množství minionů, to je Senna, která je teď kolem 11-12 až farmí. Ten zbytek tou vlnou zatímco je to na 23. A poťáky máš full, double Doran's Blade start, Mavericks botlinka zatím využívá toho range adventu. 100% a to je těch prvních několik levelů, které jsou výrazně takhle lepší pro dvojici Alarika je to a toho využívají dobře, jsem zvědav hlavně na tu pokročilou laning fázi a potom na midgame, jak Alarik bude využívat ten pick, tam to bude asi úplně nejvíce zajímavé. Na topu jenom přehazujeme vlnu na druhou stranu, ale ty nějak by měl získat výhodu klidně celé vlny z toho, co teďka bude schopný dofarmit proti Mikešovi, takže ty začátky takhle Mavericks z těch linek jdou na jejich stranu. Mm-hmm, jo, zatím docela klidná hra a ty nějak se ještě snaží takhle tradit. Náročný pro Mikeše, který se snaží sfarmit tu vlnu. Takhle bade se ho dodí a ty nějaká ten může pokračovat klidně v tom fightu. Makeš dostane na level a protože pushuje tu vlnu, takže to nakonec ty nějak to se musí stáhnout. Makeš ještě vyhodí jeden barílek. Uf. Nany už nemá úplně nejvíc, na to potá trochu ostřejší. Bo tu se můžou potkat oba jungleři, Der Fiddler sweepuje, jestli se není na vizi. To je spatřený jako první, dá tam vardu a rovnou se do Der Fiddlera pustí. Potenka DS by tam mohla přebnout rychleji, ale pořád crashuje vlna. Tu DS musí sfarmit, takže se ho nebude pokračovat. No, to je za nic nečekalo a Sojo šel prostě in, dal nějaký damage, potom se stáhl a všechno úplně v pořádku, je to nějak proti Mikešovi. Docela se mydlíme a Mikeš těsně trefil ten body slam, tam to potenciálně mohlo být nepříjemný, ale mana dochází obou dvou hráčům, takže nejspíš úplně nemáš dostatek tohohle zdroje, aby si vypůjčil spely na nějaký ten kill a očekávám, že brzo budeme tradovat teleporty. Jo, je to tak, Mikeš by měl být víc pohodě, hlavně až se vrátí pro tu týrku. Takže tam si myslím, že té mané pak už bude dost a Cho'Gath nebude mít zase až tak moc prostoru něco vymyslet proti Gragasovi, jo. To je nákup týrka a ještě Sapphire Crystal, refillable. Takže Mikeš je už jen tak zlinky nevyžené, zatímco asi Ethiňak začíná Giants Beltem. Což by mohl být klidně hard steal Cho'Gath, tuhle hru, že jo, když jsme se bavili o tom, že tohle by mohla být jako dost natankovaná Cho'Gin, aby ho nikdo nemohl zabít. Tak jako rád Hardsy tuhle hru může být dost fajn. Možná i ten, který je často podceňovaný, že jo, viděl jsem, že teďka Makro jako jeden z nejlepších od hráčů, tak ten rozebíral na Twitteru optimální build na Orna, právě tam zařadil Hardsteel, že by to mohl být jako ten item, který není dostatečně hraný. A rozhodně Cho'Gath a jeho HP scalingy, víme jak na tom jsou. A je to champ, který prostě ten hardsteel krát má, takže tohle dost možná bude ta cesta. Jo, 100%. Je to item, který je pro mě docela neznámý, protože většinu z LoLka, co vím, je ze sledování těch kompetitivních her a tenhle item prostě tolik nedostáváme. Takže možná teďka nám to nějak mohl udělat radost a zatím z toho, co předvádí na lince, očividně ví, jak to chce hrát, co měl v plánu. Na botu další šikanování Loufara a Kotvy, to pokračuje velmi dobře. To navíc bude pro ten on-hit build, musíme zmínit, že to není čistě ta leta čistě na tu laning fázi, ale že na to máš tu ešku a sám, půjdeš potom pro ten silnější scaling, takže tohle se mi asi docela taky líbí, že to myslí na tu budoucnost.
Je to jak na bedu, ale jenom taky výměna teleportu. Na topu ale ty nějak se ponechal zatím svůj teleport. Takže takhle aspoň využil toho, že rád zahnal Mikeš, dobře si nastavil tu vlnu. Badal tradí aktivně, ale právě se nějaký trady tady jsou, ale jsou tady na obou stranách, takže to oba to paře vždycky můžou dohnat. A teďka to vypadá, že Mikeš má lehkou převahu nad Ethniakem. Velice klidný start zatím do téhle hry a tož mě osobně dává i dobrý příslip pro Mavericks. Určitě. Mavericks často se prostě dokázali do té hry zamotat a nedokázali v tom najít systém. Tady prostě, jo, na botu, využíváš ten double range. A ty nějak teďka pouze nejkáskou, ale že jo, tu má poměrně dost. Měl být schopný odkráčit, ale teďka už prospěch Mikeše, ty nějak, pokud bude zoněn od minionu, tak ten sustain využít moc nemůže. Mikeš by mohl možná užívat to jeho diveu, takže jo, to je hodně, to bych chtěl ještě jak dvě rotace spelu. W do věže, Mikeš nabere agro, musí nakonec ven. Ty nějak to ještě jakž takž po to věží zvládá, pořád má TP v zásobě. Může jo, se vrátit. Právě. Právě. A teďka ještě těch pár minionů získáš, nebo minimálně jeden tam prošel, ale ty nějak je v pohodě, půjde zpátky a bude hledat ten teleport. Mikeš, ten zase si dá svůj velmi solidní reset a taky by to mělo být pro něj docela OK. Nabral si ten plát, prokl tam ten demoliš, takže peníze zase pro Graga se díky tomuhle. Máme další pauzu, která teda samozřejmě je nepříjemná, doufejme, že se nám nebudou že se nám nebudou dít žádný zbrklosti, jako včera, kdy to bylo hodně divoký s těma pauzama a naštěstí v pohodě. Naštěstí jsme hned zpátky, Etyňák už je zpátky na lince, teleport použit, Etyňák nejspíš bude využívat ultimátku exkluzivně na miniony, dokud nebude mít těch 6 staků, to je tuším, na minionech a až potom bude hledat potenciálně i killy. No vlastně předpokládám, že budeš takovat i grabíky, že jo? Takže to je pak kemp, který může ty nějaká přilákat, že prostě přišel, spapl to jednoho graba, často jako jungleři tě se smajtem, tak ono by to jenom udělal s ultimátkou. Tohle bude pryč, low fire bude náhněné a botu musí flashnout, ta Elder Fiddler bude pokračovat se svým cyklonem, je tady dost poškozený, ale Erik se ještě flashnout na low fire, má shield zase ultimátky, tohle bylo příliš a Mavericks to přehnali na botlane, DS trestají tuhle chybu. Kotva ještě zvládne podřet Alarika, dobrý crashdown, vyhýbá se ten Chain of Corruption. Naštěstí tamto z kotvu chytí, ale ten by z tohohle mohl přežít. Velikánská tragédie, botlane by Sayr si pěkně flashne s tím snérem. A Talentless ví, že už nemůže z téhle situace jít pryč. Sojo ho doráží. Mavericks chtěli posunout tu výhodu, chtěli vytrestat Delta Syndicate na botlane. Ale nakonec odchází s prázdnou. A jsou to Delta Syndicate, kteří byli připraveni na tenhle play. Der Fiddler šel neskutečně hluboko s tím Bokungem, až po tu tier 2 a pořád ty s Bokungem a Aškou zabíjí slow fire, ale ta Sena s těma shieldama taky něco málo vydrží a chvěl tam je to. Chyběl tam Talentless, Mavericks dělali sice foreman play do botlane, ale chaseovali jenom ve dvou, až po nemi tier 2, takže musí být opatrný, ale ty nějak nemá feast, takže to poškození, tam samozřejmě to nárazový poškození od Chugata tam úplně nebude, takže tohle zvládáš a Sojo teda odchází sám úplně nejšťastnější z tohle fightu. 2-0-1, vedení 1100 goldů, brzo bude mít svůj Titanic Hydru a Der Fiddler, který nejspíš bude rushovat ten Umbral Glaive, jak to jsme viděli předtím na Wukongovi minulý týden, tak i skrz to, že jo, má nějaké armor z pasivky, tak si myslím, že Zina, co vede o tolik s Titanic Hydrou, toho prostě neumlátí, že tam prostě se ho bude schopný jako sežrat Der Fiddlera zaživa. Ser Fallenu na midu, vodítko ještě popne, mám trvaný kvačko tam sice, ale bohužel na minionu a i pro jistotu ten vyslaný klon, Talentless se znamená, že by se tam to mantravaný kvěčko neprorve. DS znovu na grabících, myslím si, že druzí grabíci pro ně, takže by mohli hrát i takhle celkem na těch 6 grabů, by se to potvoří, Talentless ten má příliš mnoho životů, nemůže to úplně hrát. A na botu sice ten tlak pokračuje, ale vzhledem k tomu, že Mavericks nevyšel ten velký play, tak teď budou dost vyšel hlavu, protože opravdu ta early game vypadala fajn v rámci té lane phase, ale pak, když přišlo na to dobře to uklikat, správně si zvolit tu situaci, tak Delta Syndicate prostě trestají ten overextend, ten příliš hladový play od týmu Mavericks. Získal si 3 killy, Mavericks by ale chtěli Drakea, to DS, asi k tomu mají co říct, by se ještě brzo připojí z midu. Botlinka ale teďka rozdělená, na to pozor, Mavericks se můžou pustit do jedné z těch dvojic hráčů a Delta Syndicate si uvědomil, že ta pozice není úplně nejlepší. Že radši toho draka pustí. Jo, alespoň Mavericks na své straně mají ty dva draky, což potenciálně je nepříjemný pro DS. Budu muset přemýšlet, jak přistoupí k těm dalším.
Ale 100% ta situace na Goldy je absolutně fantastická v tenhle moment. A yes, toho využili velmi slušně, co tady Alarika je to, protože jsou zastavení, Sojo je problíž. Nebudou chtít jít dál. A DS budou teda pokračovat v té opatrné hře. Jo, to je pěkně zrušený recall. Na midu už Malignant zhotová pro Biseira. To je velikánský nárůst síly pro tu Karmu, protože už i před tou Malignant máš ty cooldown docela krátký, když vytuješ své spaly a autoatakuješ, ale s tou Malignant to je úplně něco jiného. Najednou to mantrovaný kvéčko tam pošleš jako vlastně, že jo, engineš RQčkem, dostaneš se na snare, popne snare a máš znovu RQ. Hrozně silný. A to je trade pattern, které teďka jako nemá nikoho jak oponovat. To je na V1. Kdyby chtěl jít do báze, co je ty nějak, ten ani nezruší. Nechá ho backnout. Makeš má svou rotku. Takže takhle bude rovnou uštakovat ten level up. Hodně, hodně příjemný. A to božá na akce. Ale ty nějak se nejspíš brzo bude nakupovat ten hráč z toho Giants Beltu. Hleda, že by to bylo ještě na Thomas Chains z Beltu. Protože často tady ti čogátové mundové občas jako staví ty chainy na topu, ale myslím si, že ten hardsteel by z toho nakonec měl vít. Ale Rek čistí vizi sám a tohle je velice zranitelná ješka, kterou DS jenom takhle jednu šest smáznou. Pěkná jednohubka a čtvrtý kill pro Deltu. Jo, ale Rek určitě už mačka léčko, aby se stál za svého Pajka a potom mu došlo, že to není Pajk, je to Aška. To je právě ono, tohle jsou šampioni, kteří jsou bez možnosti escapeu a musíš hrát nějak jinak, opatrněji. Na to po hardsteel tome, dočkali jsme se, ty nějak má tenhle item ready, ale MyCash, ten teda i přesto, že prohrával zhruba jednu vlnu, tak na peníze naklonil na svou stranu díky právě Demolishi a celé věži. Jo a najednou ještě odchyt na midline, to byl trefný road, ale Rika, to budu ještě pokračovat. Na to je svoje Robisair, musí flashnout. To do toho flashe nepůjde a možná ani to poškození by nestačilo. Biser teda tohle zvládá přežít. Toho Derfiddler, ten je na přátelských raptorech, ale DS se do něj jenom pustí. Derfiddler tady není nijak pohlídaný. Klonu sice pomůže zasovat přes tu zeď, ale kotva udří na místě Sojo. Je na killing spree a tohle byl jeden z těch Derfiddler invadů, který prostě není dotažený a jenom bude zdávat free kill svým oponentům. Je to Umbral Glaive na Wukonga, takže hledáš prostě damage a hledáš ten burst. Jo, mě se to hrozně nelíbilo. Defiler dostával minulý týden a nejsem to absolutně fanda. Jo, to bylo i minulý týden ten build. Uf, takže prostě Defiler řekl ne, že já to taky musím zažít a vzal to znovu. Protože my když jsme viděli, že ho to hrát v Lecku, tak překvapivě ten Wukong nejlíp fungoval na tom full buildu, na plných itemech. Já jsem ho vždycky měl, že jo, za, nebo my jsme ho měli dlouhou dobu jako Sunder, ne Sunder Sky, ale Divine Sunderer Abusera. A Wukong hodně spajkoval jenom na tomhle itemu, stejně jako další ostatní šampioni, ale teďka váš na tom topu, to možná nebylo úplně ono a až v těch pozdějších fázích, v těch teamfightech Kerička, který byli squishy, úplně na to neměli odpověď, ale teda souhlasím s tím, že tenhle build se mě nelíbí, zvlášť když ty máš Umbrel a tvůj soupeř má Hydru a to už rozstavený další item. Jo, jo, právě nejenom ještě, když se ho takhle urval, ale celkově, že jo, jako je hezký, že máš tu utilitu čistění ward, ale Wukong potřebuje ten Kobalt Power, on tam není o to, aby čistil ty wardy Biseir. Vycenej na botu, něco malé vydrží, možná se ještě healne Biseir dvojitým Včkem, ale měl by tady eventuálně být umlácen. Další hru Talentless bere tenhle kill, takže Orixin na botlane, který má Vedex dobře trestají. Ráda se ztratí, ale aspoň mají svůj první kill. Je to drobná chybka od Biseira, který je hrozně vytažený na tom botu ve chvíli, kdy tam nemá žádný spoluhráče, nemá žádnou vizi. A prostě to takhle trošku flipuje, tenhle teďka díky tomu získává kill, získá i věž. To je trošku přes čáru, to si DS tady nastavili a možná maličko škoda. Za 20 vteřin stejně budeš muset hrát draka a bylo by fajn, kdybys tu situaci udržel lépe. Co jo, ale prvně před tím drakem půjde zkusit prolomit ten midlane. Je to tak, Geralt načarčuje, nikdo zatím do něho nebude nasedat. A co víš, to samozřejmě stačit nebude. A DS klidně pak můžou pokračovat na tom CG, ten pouk karmy bude dost nepříjemný. Senna taky už má svůj první item, takže ani Varus v tomhle ohledu nijak neutekl. Takže tady lehce aramujeme, Mavericks mají dobrou vizi do nepřátelské jungle, možná nějaký TP flank. To by se tam otevřel,
Tak nejsme na medu, by se rečanknu, co jo, musí defense mě ulčit, ale by Sejr je takhle hnedka smazán. Kotva se snaží lídat svoje krýčka, tu už je příliš pozdě, jak nějak. Ten naportí na mid lane a spápne jednoho z hráčů, připíše si stack, Mike Cash zůstává sám, zkouší to ještě s kaskou, ale Der Fiddler do něho půjde a z ničeho nic Mavericks vytáhli fantastický fight na midu a srovnávají na goldy na killy. Jo, na jedničku tam set, yes, příliš zapomněli, zdrželi se na mid lane a Talentless na nic nečekal, využil toho, naflashoval na svoje soupeře a ti, co byli squishy, tak padali extrémně rychle. Ti, co byly tanky, se museli stáhnout a DS nebyli vůbec schopni využít své ultimátky Lowfire a Kotva. Jsou ti, co si je budou ponechávat do další situace. Mavericks, kromě toho, že získali ty kly, ještě otevřeli dvě věže. Vezmou teďka třetího draka. A velmi, velmi důležitý moment pro tenhle tým. To tak, ten first gold je obří pro midlanera Marksmana, skvělej snare. Tak kterým začal Talentless, toho trvání je dolatánský a pak to najdeš s Rocket Beltem a s Flashem a celý tým na midu. A ty nějak takhle jenom nakrátko naportil a mohl svápnout Lowfire a nepříjemný osud Marksmana, DS. A tady DS tak trochu zaspali na midlane, že vůbec nečekali, že jim Niko může províst tohle, ale se to je síla Niko, že jo. Flash, Rocket Belt, horko těžko z toho utečeš ven. Ale zapomněl se tam hned na začátku Biser, tam úplně nedávalo smysl, aby se DS takhle zbytečně vytahovali, ta věž ani není low. Ta věž ani opravdu není blízko tomu, aby spadla a tohle byla overextence na midu bez jakékoliv hlubší myšlenky a to je něco stoprocentně. Si musíš pohlídat, pokud chceš být ten tým, co bude vyzývat Estobu. Je to tak, Umbral Glaive rovnou dvakrát takhle pro Mavericks, protože Alaric ho má, takže tu vizi bys měl zvládat čistit dost dobře a připravovat si třeba takhle podobný teamfighty, že jo, umožní tomu Wukongovi Night Flank nebo Niko, aby se někde schovala na keři. Nebyla tam žádná Varda a i v rámci tohle tak Mavericks si řekli, že nemusí hrát sweepery, ale mají 4 blue trinkety rovnou. To je hodně cool a to se mi líbí, když už máš ty Umbral Glaivy, tak to doplníš takhle a můžeš veselé rozsévat ty modrý Vardy po riftu a čekovat nějaký keře, když je potřeba. To je hodně super, to se mi taky hodně líbí, že máš tady tohle uvědomění a schopnost to koordinovat dohromady. To 100% Mavericks může dát spoustu informací, se kterou možná DS takhle úplně nemusí počítat. Hra, co se peněz týče, jenom o tisícovku. Je to nakloněný v určitých matchupech, že v jungli se stále vede. Nebo tu a na midu tam, ale je to Talentless a je to ta dvojice českých hráčů, kteří jsou výrazně napřed nad svými soupeři. Především Eto, který má dva itemy, že jo, má Gensus, má Botrk. Tak ten teďka vypadá extrémně strašidelně. A než by DS měli hromadu možností, jak na ta odpovídat, pokud Mavericks budou tím týmem, co bude chodit agresivně a bude forsovat ty fighty. Ale to tak, Dead Fiddler, takhle jenom se pohladí Kotvu, zbaví se další Vardy, má ta kontrola na tu vizi, a se dost daří pro Mavericks, vidíme kolem Barona, hromada červených Vard, a jenom snad Krab, který tam sebrali, Delta Sendcat, tak tam dává nějakou informaci do řeky a nějak se musíš spolíhat na ty modré trinkety, případně na nějakou tu modrou kitku, co tam bude. Někdy se snažil ukradnout Raptory, nebo třeba i někoho odchytit, nakonec se ten kemp má. Der Fiddler, napokovaný, pořád do squishy. Máky se teďka připojí do toho fightu, čeká třeba nějaký dobrý moment. Takhle chce naskočit Ethiňaka, ale ten to dost vydrží. Nechce mu samozřejmě dávat ty free hard steals taky, takže se vždycky chce stáhnout, aby Ethiňak nestakoval dál, protože zatím je takový smutnější hard steal, že jo. 46, to je pro mě snad jenom jeden stack. To je pro mě jenom jeden hit, který ty nějak zvládl prodovat za celou hru, což je samozřejmě nevýhoda toho itemu, že jo? Protože Gragas na té sidelance jako nebude k tobě chodit, protože on nemusí, on si nemusí. Vlnou jako sfarmí v klidu se svýma spellama. Jo, ty říkáš nevýhoda, ale ty nějak zatím stejně vypadá jako neprolomitelný problém a ten damage tam úplně nevidíme, že jo? I když se bavíme o té seně, tak jsou buildy, které by si s tím mohli poradit líp, že jo? Třeba ten Botrek build a tady jdeš opportunity do rapid fireu. A úplně nevidím, jak by z ním mohl Ety nějaká zabít. A myslím si, že v tenhle moment je to velký problém pro Deltu, protože nemají odpověď na masivního tanka. Jo, já si myslím, že jak právě tenhle build se mě hodně líbil u Powera minulý týden, tak to asi měla být a Botrk se nahrá, že jo? Protože zvlášť u toho Cho'Gatha, že už vidíme ten health pool, jsme v 21. minutě, Ety nějak má přes 4000 životů, tak mít ten procentuální damage z toho Botrku. Právě. Jak moc by to pomohlo? Tady je Delta Syndicate. A že jo, v tu chvíli já si myslím, že tam bude třeba muset přijít nějaká třeba Leandris investice od Karmy nebo od Gragase, aby třeba takhle měl nějaký burn, pomohl s tím DPS, protože Lofar to prostě neumlátí sám, zase bude mít ten poke a jasný, když hitne koukoliv, kdo není Cho'Gath,
tak toho to bude štípat. Ale ty nějak vždycky bude stát před zbytkem svýho týmu a toho si budeš muset hlídat jako prvního hráče. Jo, a ty nějak hlavně opravdu bude mít ten prostor, vzhledem k tomu, že ho nikdo přímo neohrožuje, tak může dělat i ty agresivní kroky směrem dopředu a potom právě Lowfire nebude mít úplně možnosti, aby trefoval ten svůj damage na prioritní cíle. Maverick za 30 vteřin k dispozici budou mít Soulu a DS jsou tenhle moment připraveni, aby kontestili a snažili se ještě zastavit tenhle velký objektiv pro Mavericks. Ale bude to hrozně těžký. Budeš muset najít nějaký odchyt. Dobrý kvéčko, toho se Mavericks potenciálně mohli chytnout. No. To nebylo ani jeden nechtějí skeriček. Nechtějí to přehánět. Navíc tam nebyl talentless, ten přichází až teďka jako minion. Jo. Takže za mě rozumná varianta. Takže míli minioni na minion, myslím si, že to je spaci, ale Errol, ten proletí na Lowfire ze všech hráčů kotva, ale zdržel celý zbytek týmu Mavericks, takže Lowfire ještě stihl přežít fantasticky. Od supporta DS, dva killy pro Leta se Naked, no kap není trefenej, Sojo, já se že najít by se Lowfire s vanou mlátí toho Cho'Gatha, těch životů je tam prostě hrozně moc, ale momentálně ty Agni nemá moc, jak se tam dostat. Mycash, ten utíká do nepřátelské jungle. A Kotva byl teda tady obrovským hrdinou pro svůj tým. Jo, protože Lowfire ten zaspal na druhé straně a dostal ten šíp a to se mu mělo stát osudným. Kotva ten ještě drží šance na přerušení toho draka svého týmu. Mavericks, co se životu týče, tak jsou na tom hůř, protože Mycash ten párkrát využil pasivku a je zase na půlce a DS by toho teďka mohli chtít. Klidně zkusit využít. Nejdříve Rekl, Mycash má ITP, může se vrátit, potom naportit zpátky do akce, to stejný dělají Mavericks, Talentless už je k dispozici, ty nějak se vrací též. Zbytek týmu taky a poslední, kdo dojde, bude Sojo ze strany DS. A potom máme možnost hrát další 5v5. Bacha na ty arrowy, ty nesmí znovu takhle projít na Lowfire nebo na nějaký klíčový keríčko. Mavericks investovali důležitý flashe, že jo? Darefiddler, Talentless i Efiňák. Svoje flashy nemají zatím co Lowfire, aby se... Ano, takže keryčkama je jak se chránit. Když náhodou někde budou příliš daleko a pro Mavericks bude těžší to trestat. Darefiddler stihne použít toho klona. Takže není chunknut. Má Standard Sky, takže aspoň něco mal tak málo vydrží. Je trochu víc efektivní jako Bruiser. Dále jenom mlátíme ty medové vlny. A ty nějak... To takhle stojí vepředu. Těžko se ho dá prolomit, Mycash na půlku životu, jde vedle, to zkouší, Kotva je chycené, jasně žrán jako první, dopředu skáče Mycash, ale ten padne hnedka poté, co ho ani ten Starax Gage nepomůže. Lowfire šel stane jednou, Kojety nějaká zvládá, Kajti 3 killy pro Mavericks, tradenou Cho'Gatha, nejsi schopný a Mavericks by si měli dojít pro Chemtex Soul. Jo, Lowfire ještě něco loví talentlese, ty nějaká Eto jsou k dispozici, ale životy a mana, ta rozhodně není na straně Mavericks a proto se jenom takhle stáhnu a spokojí se s tím drakem, tam by úplně ta možnost být neměla. Nemáš smite, Darefiddler ale taky ještě nějakou chvíli ne, to kdyby DS zkusili, tak tam byla šance. A Mavericks vyhrávají nakonec další fight a získávají její objektiv. Je to tak a že v tuhle chvíli bude trochu těžší teda zabít Cho'Gatha, který když půjde pod půlku životu, to znamená, že pořád mu těch životů zbývá hodně, tak dostává o 11% méně poškození. Takže i takhle tímhle způsobem ten health bar, nebo ten efektivní půl životu prostě naroste. A do toho trochu té tenacity, že jo, s těch Chemtech Drakeů, trochu healingu, to zase až tak zásadní tady tuhle hru nebude. Spíš jde jenom o samotný efekt té souly. A zatím Mavericks naprosto změnil ten playstyle, že jo, najednou to není o lety nějakou na split pushy nebo nějakým carryčku. Prostě nějak má tanka, grupuje se svým týmem, hráš 5v5ky a Maverick to funguje velice dobře, takže ta evoluce je dost velká z jejich strany a zatím s tím slaví úspěch, mají soulu, jsou v lehkém vedení a naopak Delta Syndicate prostě nezvládají ty prvé pětky, i když to byli oni, co začali ve velké výhodě z té ligy. Jo, tenhle fight byl takový hodně, ale o ničem, protože tam DS prostě stáli a nechali se front to back porazit a vzhledem k tomu, že no, Lowfire musí flashnout, tak Mavericks můžou mít další výhodu. Takže hezky rozhodí ten fight s tou káskou. Velký mantrovaný kvéčko se ho to zkouší do Darefiddlera. Stihne popnout svou ultimátku. Darefiddler v problémech. Asi s dvojitým Včkem ven. To na druhé straně Kotva. Načápá dva hráče. Má tam ale Rika Ethy nějaká co tam. Ten nechytá Niko se svou ultimátkou. Eto. Ale frontline Delta Syndicate opět i hned mizí. Co se to ještě snaží mlátit, ale Darefiddler to obdrží příliš moc. Pozor na Ethy nějaká, ten by mohl ještě najít nějaký velký knockup nakonec.
Loufarers by se jenom se z toho dostávají ven. Mantrovaný Kvido ještě proletí. Pěkný puk. Mavericks se vyhrávají fight, ale nemůžou z toho získat nic navíc, jako třeba toho Barona. Barona Shore je další. Takhle v daleko ohledu týmu Mavericks, ale ne po tomhle fightu. Bylo to hodně zvláštní, hodně ze strany na stranu. Znovu ale platí. Ety nějak nemůže umřít a Eto byl untouched, takže dokud tohle je to, co se děje, tak Mavericks by měli vyhrávat úplně každou záležitost. Mm-hmm. Terminus už je taky u Varuse. Varus 5-0-5, fantastická hra od Eta. 700 goldů na jeho hlavě, my jsme viděli ten progres, že kolikrát ze začátku se nafídil, ale ta hra nebyla o něm. Ale v později víc a víc museli Mavericks spolíhat právě na toho hráče a eventuálně možná dojdeme do bodu, kdy to bude jedno z těch úplně nejhlavnějších keríček nebo z nejdůležitějších hráčů tohoto týmu. Normálně v téhle hře tomu tak nejspíš bude muset být. A ta obava, kterou jsme měli pro Delta Syndicate, se potvrdila. To poškození tam prostě není a zatímco Makeš a Kutová, když jdou někam jen, tak umřou celá 3 vteřiny, tak je ty nějak tento drží celý teamfight a ty se musíš nějak dostat na Talentlesse nebo na Eta. Ideálně, ale Eto, ten není vůbec v ohrožení. Během těch teamfightů ten má prostě všechnu volnost. A bude to o nějaké velké explosivka, s kterou je potřeba najít od Mikeše, protože tady hrát front-to-back teamfighty prostě není cesta. Ty musíš zabít toho Varuse, pak už ten fight bude hratelný. Takže tohle se za mě Delta se někde musí rovnit. Loufar daleko na midlane, ale tentokrát naštěstí pro ně Euro nechytá. Má v záloze i ten cleanse, samozřejmě ten flash může chybět. Pokud půjdeme brzo do fightu, Loufar se znovu může stát terčem, protože naopak i pro Mavericks platí něco dost podobného. Jakmile zabiješ Loufara, tak ten fight končí jako instantně pro Delta Syndicate, protože aspoň jako ten cena nějaký ten damage má, ale jestli přijdeš o Loufar na startu fightu, tak je to hotovo. Jo, právě v tomhle ohledu Jez musí balancovat i ten svůj engage, nemůžu ho použít úplně všechen, a když ho nepoužiju všechen, a ideálně, tak to nemusí být tady, ale to může být chycen. Kotva chytí Alarika, který nestíhá flashnout ven. Dobrý odchyt na midline a Delta Syndicate byli ve 4 na menu, Mavericks jenom ve 3. Našel ten opening, myslím si, že i Der Fiddler se ukázal na tom botu. A v tu chvíli si Mavericks prostě na té midlane musí dávat pozor, když posílají dva hráče směrem na Mikeše. Jo, a Alarik měl taky flash, že Eto reagoval správně, odflashoval pryč, zachránil si svůj život. Alarik takové štěstí neměl a umírá, je to jeho 4. smrt. Ale nejenom to, i ten Varus chybějící flash bude extrémně důležitý do té další situace. Jo, to je vlastně jediný to důležitý, že jo? To už je umřel Alarik, tak to vlastně nikoho nezajímá. To je pravda, možná mi na to, a je to má 700 goldů, tak nemělo přijít. Takže takhle to vyšlo, že jo, pro Delta Syndicate. A to je ta šance, že jo, dostat tam Gragase. Najednou, když třeba Mikeš dostane nějakou plinkující pozici, staví do Oblige Bowru, to se mě líbí, protože takhle dohání aspoň ten damage. A popneš ten barílek na Varuse. To se blbě obehrál a jasný je to, má nějaký tanky staty, má Terminu staví Jaxo. Jakmile Varus prostě skončí někde v bošpitu s Karmou, Sezinem a Srel, tak umírá. Tam ti jako tyhle itemy nepomůžou a to je teda veliká šance pro Delta Syndicate do dalšího teamfightu, třeba konto Eldra, protože za minutu je tam Eldr a tenhle chybějící flash na Varusovi může být něco, co klidně dopomůže Delta Syndicate otočit tu hru, která zatím nešla jejich směrem. A ty nějak už je velký monstrum, 3-0-5. Hromada životů a boje teprve na nedokončených 3 itemech. Baron ten nakonec 10 minut zvládl přežít. A vypadá to, že bude přežívat i ještě několik dalších minut, protože Mavericks začínají pozicovat směrem dolů, kde bude za 30 vteřin Eldrek. Je to tak, oba tým musí opatrně Mikeš. Dál se vždycky snaží nějak ze strany. Někdo z Mavericks překvapuje, to se medová vlna. Tam je, tak týmy oba vyčistí, ale Mavericks zatím první v té řece. Drží tam solidní vizi. Žádná varda není za něma, takže tam nehrozí TP flank od Mikeše, to by se jako Delta Syndicate hodně rád našel. Mavericks se snaží trošičku poukovat, ty nějak tam loví ty kváčka, že jo? Kdyby našel třeba dobrou repče, tak se to můžeš chytit, ale to se zatím úplně nedaří. Lije se dostávají do té řeky, ty nějaký chytí snare. Inkasuje nějaký to poškození, tohle je slušný čogát, napoukovaný na půlku. Arrow, ten toho tak moc neudělá. Dobrý dok. Na dva. A DS ztrácí menší množství životů, Etinia je docela low a nejspíš bude přemýšlet o teleportu naspět, aby se dohýloval. Jo, potenciálně může mít i třetí item, takže si myslím, že Etinia jako to takhle vychází velmi dobře, ale mezi tím Data Syndicate už je na Alderakovi. Co jo, to připravuje, Mikeš dostává nějaký damage a Mavericks jsou zpátky, v plné síle. Nader Fedler chytí snare, Kotva půjde jen Alkita, jenom klon a co Talentless, ten načapá rovnou 3 hráče, by se upřel z fightu, nakonec flashne ven, ale to frontline,
která opět je tady smazána tím Varusem. Derfiddler může pokračovat. Biser umírá Lowfire, ale zvládá zabít Alarika. Takhle sám, bude mu muset ale honem rychle utíkat to řekom a pořád oba své summoner spely. Teďka volí útěk do nepřátelské jungle, aby se neskupoval čas a nakonec Mavericks to otáčí do Drakea, nebudou nahánět. Lowfire, co Delta se nekrtí, ví, že jde o the Drakea, tak to zkusí fightit, i když jsou jenom ve třech. Úplně nejde. Tohle je nehratelná situace, protože ty nemáš smite, DS ale stejně jsou v okolí a jdou to nějak zkusit. To tak, Drake už je low, tohle by měl Derfiddler zvládnout, hledaj by tam byl velký burst, nedaří se to, Elder Drake pro Maverick z 2,5 minuty velikánskýho powerplaye a opět v těch teamfightech, když nejde o nějaký odchyt, tak Maverick jsou prostě lepší, mažou tu frontline a Varus zůstal v bezpečí. Jo, Varus byl úplně v pohodě a to je právě ono, ten teamfight potenciál je velký a ty jako DS musíš tohle hlídat, co ten ship, ten netrefí Lowfire. Jednou chycena, od té doby se na to dává pozor, víš, takhle aspoň jde na stranu DS, ale obávám se, že s Baronem Nashorem, když tvůj soupeř má na své hlavě Eldracha, tak nemáš úplně co udělat. Jo, a engage hrozně na sílu, na medu, od Kotvy, hrozně vyhocený od DS, protože to ani nebyl ty vidíš frontline, pak ti dojde, že ty nemáš damage na to, aby se zabil, a ty schytil snad jenom klona Wukonga, možná trochu Cho'Gatha zpřitahoval, jako Ethiňakovi, je to úplně jedno. Tam tě bylo zajímat ten Varus, Baron. Nebude smazán, ty nějak se nejspíš připíše i svůj desátý stack a nějaký životy navíc. 3 minuty Barona, 1,5 minuty Eldra, tak se jdeme podívat na to, co s tím Mavericks teďka zvládnou urvat. Měli by minimálně získat 2 tier 2 a myslím aspoň jeden inhibitor, protože opravdu hra je extrémně pokročilá, máš k tomu toho Eldraka, klidně můžeš hledat ten all-in v určitých případech. Tohle je jenom předehra, tohle je s jedním kanonem a zbytečný poškození, co Mavericks dostávají. Chceš počkat na to, až přijde další vlna, chceš počkat, až Talentless napušuje tento plane. V ten moment můžeš tahat dvě vlny zároveň. A měl by ten push být o něco jednodušší, tohle je ten první krok. Dvě tier dvojky zničený, otázkou je, co víc ještě můžeš. Máš teďka mám na to pomedleně vyklírované, takže DS můžou chvilku být v pěti na to plane. A nemusí řešit ten mid, ty vlny jsou synknutý, takže o to ten push bude náročnější. Zároveň Mavericks nemají flashe, takže nějaký YOLO dive tam jen tak najít nemůžou. A kdyby chtěli, tak pořád by to samozřejmě bylo velice riskantní. DS stojí pod věží v bezpečí ze vzdálenosti, clearuje vlnu, na to push jenom kanon. Na medu je teďka vlna, tam nikdo nemá ti do věže, takže se to může vyčistit. A ty teďka rotuje do topu, ale ta vlna tam ještě není. Mavericks zatím nevyužívají dobře tenhle play. Na Aldrova jenom 15 seřin, při nejhorším DS pustí jeden inháč a možná ani to se nestane, protože zase vlna solo. What? Mike se ji snaží čistit, tohle poslední šance pro Maverick s tím Eldrem něco urvat, ale není to zase tak jednoduchý. DS se drží ten odstup, koukují ze vzdálenosti, veliký root, celkem na 3 hráče, Derfiddler bude smazán jako první, Mike si tam flashne a Mavericks absolutně nezvládli využít Baron Elder powerplay. A vysvětlíš něco, tohle bylo za hrozný play? Proč se Ety nějak rozhodl opustit mid lane, když mohl zkusit proknout demoliš, stáhnout se, vzít další vlnu a držet tu 1-4. Jo, hlavně co je tohle za nesmysl? Hlavně jakou pecku by ten demoliš dal té věži, že jo? No jasně. Životu a ty, s tím, co má a ty místo toho jdeš, necháš tuhle vlnu dojít do půlky midu a prostě jdeš v pěti rovně, what the hell? Mavericks nechtěli otevřít bázi svých soupeřů. Ne, tohle padalo, jako by Mavericks hráli svůj první jako Baron powerplay. Vy to se nezlob, ale tohle bylo hrozný. Bylo. Tohle. A hrozná škoda pro Mavericks, protože oni získali ty objektivy a teďka s tou můžeš něco urvat a nemáš ani inhibitorovou věž, ani možná tu topovou věž chunknout třeba tak za půlku životu, ale to je jediný, co s tou máš. Jo. A to spálil flash v tom teamfightu, což je taky velká absence. A Mikeš dostal svůj flash, ale pro něj není zas tak zásadní, Kotva má třeba svůj flash, takže zase můžeš zkoušet chytat toho Varuse. A je potřeba, aby DS uvědomili, nejít pro té frontline. Eto je tvůj terč. Eto prostě musí umřít, abys ten fight mohl vyhrát. 100%. A i ta Senna z toho staku, 4 itemy, začne jo, už jako zandávat. Už zandávat. Je tam aspoň, že jo, Aldiarko, takže máš anti-armor, máš infinite na ten damage a 100% Lowfire vyscaloval velmi solidně. Z toho staku na farmící Seně, taky není úplně nejhorší záležitost, hodně to bude na tom, co trefíš, co netrefíš. Nejsou takhle daleko na midlane, koupí arrow.
A nejspíš tady padne DS. Ten na zpátek. Nakonec, co ještě ne, to nejde. Ultimátka. Tam neprojde tohle šance pro DS otočit, co mají cash. Se svou káskou rozhodí jenom dva hráče, ale nikoho nepřihodí. Der Fiddler musí flashovat ven. DS dál hrajou, chybí tam Niko ultimátka, můžu jít ten kotva. Chytí Der Fiddlera, mají cash DNA, ale tohle. Bylo se příliš, opět DS naletěli. Na to stejný, šli pro té frontline. Hráli to až moc rychle. A to poškození tam zkrátka nebylo na ten follow-up. Jo, DS se za každou cenu snažil otočit tu potičku. Chtěli to najít ze své strany, ale nenašli ten engage. A Kota dokonce dvakrát nenašel ten engage. Tohle Mavericks už zvládnou minimálně na ten inhibitor. Lowfire si bude muset dát pozor na ten knock-up. Trade ale velmi dobře, on sám. Teďka tuhle fázi hry zvládá. Inhibitor padá, Mavericks otevřeli bázi svých soupeřů. Po tom, co jejich engage nebyl nejlepší, ale ani z druhé strany. To chytne Lowfire a tohle může být potíž. Lowfire je smazaný, Sena tady padne a DS nezvládnou získat nic nazpět. 50 vteřin do Eldra. Možná je pokus opuštnutí té báze, Medlane už si prorval. Na to pole nemáš volnu. Takže tohle by měl být nejspíš free Elder Drake pro Mavericks. Protože Lowfire nebude tohle, stíhat ten tohle fight. Nejde hrát. Tady, no ale takže by se někdo zapomněl. To teda nebylo úplně tak jednoznačný, jak by jsme si přáli vidět tyhle recally. A DS v tenhle moment se snaží aspoň vytisnit nějakou vizi, získat si aspoň nějaký koridor, nějakou kapsičku, ze které to můžou hrát a potom se pokusí zpomalovat ten pokus týmu Mavericks. 10 vteřin do obou. Jak Lowfire, tak do Draka, pokus na midlane. Ten cooldown by měl být opravdu už kratičky, takže Lerik to takhle může zkoušet. Der Fiddler nebude plýtvat časem, začne Elder Draka a Lowfire. Ten se snaží spěchat, ale tohle nevypadá úplně dobře. Máš Feast, máš Smite, můžeš to zkombinovat, pro sebe to bude hrozně těžký, ale nejspíš to stejně musí zkusit, ale jde stejně pozdě. Do toho pitu, má flash, měl by stíhat jít ven, to se sebe vydaří, ale Delta Syndicate budou teďka muset vzdorovat proti druhýmu. Elder Drake je tady v téhle hře, zároveň za nějakou půl minutku tam bude Baron, s ním Mavericks znovu navážou a tentokrát je ale potřeba ten powerplay zahrát líp než poprvé. Jo, tohle bude druhý Baron, druhý Elder Drake a to už má být konec. To už musí být všechno, co potřebuješ pro to, bys tuhle hru ukončil, ale se to Mavericks zvládnou dotáhnout. To teďka zůstává otázkou, Baron je na mapě, měl by si ho vzít ASAP, ať můžeš využít ten double buff co nejdelší dobu a to Mavericks taky dělají. Baron bude padat opravdu extrémně rychle a DS tady nemají jinou možnost, než ho prostě pustit a počkat potom ve své bázi a zkusit ještě něco najít. Tak, minuta a půl. Ještě na to máte Drakeovi. Půjdeš topem, teď se propušuješ, ale tam jsou super minioni, takže nám se to bude pušovat za tebe. Delta Syndicate pořád se můžou dívat na tu situaci, že pustí double inhibitor. Budou to hrát pod Nexusem. Na botanice DS nedostanou už z téhle pozice. Takže já si myslím, že hlavně uvidíme, jak samozřejmě budou Mavericks pracovat s tou vlnou. DS můžou něco zčistit z dálky. Hodí tam barrel, hodí tam antrovaný Qčko. A do fightu teďka se rozhodně nechceš pouštět. Jo, pouštět. By se naportil na botlane pro jistotu, aby nikdo nevytáhl tu spodní vlnu. Okay, takže pouštíš jináč, přiznám. Takže jdeš prostě pustit ten inhibitor, ale jestli pustíš jenom jeden, to je v pohodě, ale já se obávám, že Mavericks by měli chtít tady získat víc minimálně. Můžou vzít dvě velké vlny a začít je tlačit směrem do báze svých soupeřů. Talentless přemýšlí, co dál a Maverick zkouší ten chip, Sojo je odchycen. Co se stane prvním terčem, s tím Eldrem by mohl být smazaný, ale nakonec ještě štít ho drží naživu, co kotva, ten je ve frontline, Eldr smazne Talentless, najde aspoň Mykeše a ten se stane dalším terčem, DS přichází o dva hráče, padá jedna věž, padá druhá, Athenyak si tam ještě flashne a na podruhé už to vyšlo, Mavericks berou první mapu, B5 se proti Delta Syndicate a začínají dobře v téhle sérii o zítřejší finále naší druhé ligy. Takových pěkných 40 minut a ta kompozice opravdu byla problematická, protože DS tak nějak neměli v té své skoro nic. Že oni měli Senu a ta mohla doufat, ale ten engage byl hrozně přímočarej a nikdy se nemohl dostat na ETA. Ty jsi neměl silnější kompozici do teamfightu, neměl si damage na toho Cho'Gatha. Takže tady opravdu si myslím, že DS chybělo hodně té kompozici. Jo, a mě se opravdu baví mě ta evoluce týmu Mavericks, protože tuhle hru mě dělají radost a jasný, byly tam chyby, byly tam nepodařený play, za který může Mavericks kritizovat,
ale už Maverick za prvý hrajou jako celek, hrajou spolu, hrajou, kdyby hráli týmovou hru. A už to není jenom, hele, ty nějakou, tak se tam třeba blind pěkně hloj a třeba nás potáš. Když ne, tak, jo? Tak nevím, tak asi nevyhrájem tohle. Prostě Maverick si řekl, hele, nemusíme hrotit karíčko, pěkneme si tanka, Cho'Gath tady bude nesmrtelný, což víceméně většinu času byl a budeme hrát jako tým a to mě hrozně baví. To mě chybělo u Mavericks, tu sérii minulý týden, pak se to dostali, tu třetí a čtvrtou mapu, ale teďka tu sérii už takhle začínají, berou to první vítězství, zatímco Delta Sendeko to opravdu nevypadalo v komfortu, že jo, byly tam nevýhody toho draftu, který jsme takhle četli už ze startu, i samotná exekuce těch teamfightů, které jasně nebyly snadný, ale nedařilo se úplně využívat to, co stělo, že jo, ty engage, už prostě když jde ten engage, tak vidíš, tohle nepůjde pro Delta Sendeko, tohle prostě není dobrý opening s Tourell, přijeme, že ani Mikešovi nesedl moc Gragas a že nedokázal prostě využít ten pick, najít tam nějakou kásku, najít tam nějaký flank, jednoduchý to samozřejmě neměl, ale DS mají co měnit a i když získali tu senu, kterou tradičně zřadíme do toho půlu, tak nakonec ta kompozice jako celek tohle nebyla úplná ta klasika pro DS. Jo, 100%. Mně se hodně líbí, že Mavericks se prostě rozhodli, že v tom late gameu to bude o tom, že koupí prostor pro ETA. A vlastně ta strategie, že jo, celou hru, kdy Alaric bude mít ašku, ať prorve ETA tou early game absolutně bez problému, potom v mid game, že máš ty fighty v late game, potom máš toho tanka, to se mi taky hodně líbilo a to splnil na jedničku. Jo, to byl fantastický, že jo, čistá scoreline a celou dobu právě, jak jsme měli ten matchup, prostě takový ten tichý marksman, který neumírá, dává nejvíc damage, co jenom může a nakonec vyhrává hry. Krásná práce od Mavericks té první mapy, ale já věřím, že před náma ještě dlouhá série. Půjdeme do pauzy, highlighty a pak se vrátíme s druhou mapou souboje o finále naší druhé ligy.